Tak, hezký den dámy a pánové, dnes je čtvrtek 16. prosince a od za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou důležitou sánci, která přinesla především zasedání americké centrální banky, takže pojďme rovnou na něj. To v podstatě žádné zásadní překvapení, co se týče toho samotného rozhodnutí, nepřineslo. Fed v podstatě navýšil ten svůj tapering na dvojnásobek na 30 miliard dolarů, s tím, že 20 miliard jsou Treasuries a 10 miliard jsou MBSK. Od ledna e, tak bude nakupovat každý měsíc dluhopisy v objemu 60 miliard dolarů, přičemž původně ještě před začátkem toho taperingu, to bylo 120 miliard dolarů, takže už jsme v podstatě na polovině, e, e, už vlastně o polovinu jsme snížili to kvantitativní uvolňování. No a podobné tempo snižování by přitom mohlo pokračovat, což by znamenalo, že by v březnu už příštího roku e, mohli být s tím na nule. A sazby by mohly růst klidně ještě třeba v průběhu druhého čtvrtletí příštího roku. Myslím si, že je to, je to docela e, reálné. E, co se týče nějakých dalších věcí, tak Fed zveřejnil ten svůj dotplot, což bylo taky e, velice zajímavé, protože když se podíváte na ten vývoj pro sazby, očekávaný vývoj, názor Fedu vlastně na to, kde by měly být sazby koncept těch jednotlivých let, tak v roce 2022 e, podle toho nového. Čartu očekávají, že by měly zvýšit sazby už třikrát. Což když to srovnáme s tím minulý rokem, teda minulým jo, jenom tak pro tady jsme ten, ten medián je tady někdy na 0,85 a v tom minulém chartu ten medián byl na 0,20. 8, 25, to je jedno, řekněme. Jo. Takže tady v podstatě poměrně výrazné navýšení toho výhledu pro sazby. No a když se podíváme ještě do dalších let, tak v roce 2023 čeká ten, med, ten medián někde na 1,63 a v tom minulém to chartu byl na 1,05, takže i tady jo, poměrně zásadní zvýšení a samozřejmě uh, ten nárůst je i pro ten rok 2024, takže docela jasný signál, protože FED počítá s tím, že sazby bude zvyšovat. Uh, uh, myslím si, že je docela pravděpodobné, že pokud by se ta inflace fakt jako držela, tak uh, ty sazby můžou v pohodě růst, už, už dělit třeba, nevím, je ten červen takového. No, um, takže tohle uh, je ten dočár, tady byl poměrně jasný message, že pokud jde o vůbec ty komentáře Paula na tiskovce, nebo ještě k tomu samotnému statementu, tak názor Fedu na to, že inflace je jenom transitory je definitivně minulostí. Tohle to slovíčko vypadlo z toho, z toho doprovodného komentáře. Pavel potom na té tiskovce uvedl třeba to, že dospěl k názoru, že rychlejší tapering je nezbytný po prudkém růstu té říjnové inflace. Inflace se podle něj pravděpodobně začne vracet dolů už v příštím roce, ale podle jeho názoru existuje reálné riziko, že by mohla zůstat zvýšená delší dobu. Takže další z důvodů, proč vlastně dělají to, co dělají. A ekonomika je podle něho ve velice dobré kondici, navzdory pandemii a navzdory omikronu. Což jsou rizika, se kterými se naučila docela dobře fungovat. Takže tohle byl taky docela zajímavý vzkaz, ta důvěra v, ekonomiku, v ekonomickou situaci. Ono, když se podíváme na, na tu reakci na to, zík, tak to byla docela zvláštní, protože přestože vlastně výstupem toho zasedání je poměrně jasný, je střábý message, možná, že i ty, ten dotčát trošku překvapil, protože já ten, ten, širší koncenzus byl takový, že ty sazby porostou spíše dvakrát než třikrát v tom, v tom příštím roce, tak přesto všechno nám ta, je, na ty akciové indexy zareagovali na, ten, na toto zasedání e, Fedu růstem. Byl tam prvotní nějaký lehký propad, ale potom jsme zamířili výrazně nahoru. E, Otázkou je, s čím, čím, je to způsobeno, co, co takhle jako výrazně pomohlo e, těm akcím. Přiznám se, já na to neznám odpověď. Já jsem sám překvapený, že ty akci reagovaly e, tak, jak reagovaly. Čekal bych spíše, když už, tak nějaké plácání se do strany, ale ale, jestli pomohl ten komentář Paula o té ekonomické situaci, ale ty komentáře zazněly až, až, jo, až o půl deváté. Nevím. Zajímavé, trošku mě to překvapilo, těm akcím opravdu stačí málo na to, aby začaly znovu růst. Možná ta samá ta skutečnost, že už je to za náma, že to není nic jako, jako výrazně negativního, tak těm akcím pomohlo. Těžko říct, nevím. Uh, ale ta reakce byla pozitivní a uh, akcie jsou prostě zase výšené, No tak SP 500 nějaký 4700, když se podíváme, kde se nachází, tak uh, v podstatě jdeme zase, zase zpátky uh, na dosah těm all-time high. Uh, když se mrkneme ještě na to, uh, jak ta situace vypadala z hlediska těch jednotlivých sektorů v rámci SP 500, tak uh, včera. začaly růst informační technologie, healthcare, utilities, real estate. Všechny tyto ty sektory přidávaly nad procento, žádný neklesalo víc než procento, jediné, co ztrácelo, tak byly energie, kde byl propad energie, kde 0,42%. Pokud se podíváme ještě na ty jednotlivé společnosti v rámci indexu, tak Eli uh, 10% nahoru, AMD, Rosty, Nvidia, uh, Fortinet, Pfizer, Etsy, a další a mezi těmi nejvíce ztrátovými máme Nukor, Metronic, um, máme tam Regeneron, tam je Freeport, Marriott a tak dále a tak dále. Takže eh, Reakce je docela, docela zvláštní. Um, co bylo taky docela zajímavé, bylo to, že i ty bondy jsou v podstatě úplně v pohodě. Jo? Žádný stres. Eh, 1,45% ty, ty výnosy desetileté navzdory tomuto čartu, navzdory tomu je strávý message, tak tady u těch dalších splatností ty výnosy zůstávají stále velmi nízké, což jo, už jsme to tady říkali moc krát, je tak pravděpodobně tak jeden z důvodů, který ten sentiment na akciových trzích, řekněme, drží nad vodou a který těm, tě, tu náladu na finančních trzích, řekněme, umožňuje tak pozitivně, jak, jaká je. Takže tohle k tomu Fedu to bylo v podstatě poslední zasedání letošní a myslím si, že ten, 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 vzkaz je poměrně ten vzkaz je poměrně jasný. Co se týče nějakých dalších věcí za včerejšek, tak včera byla zveřejněna britská inflace, ta v listopadu meziročně rostla o 5,1%. Trh čekal nějaký 4,9, takže překonání koncenzu. Jedná se o nejvyšší růst za posledních 10 let. Ceny ve výrobě pak rostou nějaký 9,1% a ceny základních materiálů dokonce o 14,3%. Jinak Británie se včera tak ještě hodně řešila, protože tam bylo 70, včera 78 tisíc lidí pozitivně testováno na COVID, což je nejvyšší číslo od začátku pandemie. Podle toho hlavního pandemiologa zemi čeká přes svátky prudky na rozpočtu hospitalizovaných osob. COVID se podle něho slov v zemi šíří, cituju, fenomenálním tempem, uvedl. Další, co bylo docela zajímavé včera, tak to byly čínské akcie, Protože jsme znova zamířili do červených čísel, když se podíváme, jak to nakonec dopadlo. No, ono, ono to nakonec to bylo tak špatné, protože díky tomu Fedu ty akcie začaly růst, ale včera tam byly docela pěkné výprodeje, min, nakonec minus, minus, minus eh, 32%, JD mám pocit, taky docela pěkně vyklesalo nějakých 5% a tak dále. Um, podle všeho, asi zase kvůli obavám z delistingu čínských akcí. Včera byl na CNBC rozhovor s nějakým portfolio manažerem, jehož jméno jsem teda v životě neslyšel a, a podle jeho názoru prý budou do roku 2024 všechny čínské akcie delistovány z Nise. A ok, tak je to jeho názor. A nic jiného jsem k tomu včerejšímu výplachu na čínských akcích přiznám se jako nenašel. Za mě existuje spousta rizik pro ty čínské firmy, ale zrovna delisting já teda osobně považuji za jedno z fundamentálně nejméně důležitých rizik. Uh, protože ty akcie prostě budou delistovány tam a budou zalistovány někde jinde. Ale pokud by šlo jenom od tohle, máme v podstatě šanci koupit ty akcie čínských firm levněji, jen protože u nich bude nižší likvidita, jo, což uh, ale na chod biznisu v podstatě žádný jako, zásadní dopad nemá. Jo. Mnohem větší rizika podle mého názoru jsou ta, která jsou spojena s čínskou politicko-ekonomicko-regulatorní situací jako takovou. Jo. To, to, tam ty rizika rozhodně jsou, ale ten delisting, nevím, přijde mi to trošku... Takže uh, uh, ten trh se toho bojí trošku víc, než, než by měl, jo. Já si myslím že více by se měli bát těch, ekonomicko-politického regulatorních rizik u těštínských akcí. No a potom další věc mě zaujalo, včera jsem četl na Wall Street Journal docela zajímavý článek o cenách hnojiv, <laughs> věřte tomu nebo ne, ale... Který rostou meziročně o 100% ve Spojených státech kvůli prudkému nárostu chemikálií, které jsou nezbytné k produkci a taky kvůli růstu cen zemního plynu. A to má jako za nás tady docela zajímavé e, implikace, protože to vede americké farmáře plý e, ke kombinaci zdražování nedostatečného e, hnojení, což má za následek to, že ta produkce bude nižší a taky e, u těch Plodin, které jsou docela jako náročné na to hnojení, jako je třeba kukuřice, tak prostě vysázejí méně kukuřice a přechází na sojové, body, sojové boby, které toho hnojení potřebují údajně méně. Jo. Takže to samozřejmě všechno může být za protože to, že cena některých těch zemědělských plodin do budoucna, jako je třeba právě kukuřice, tak může docela výrazně růst, protože jí prostě nebude dost. Jo. Takže zajímavý, jaký velký efekt vlastně tady těchhle inflačních tlaků. Um, to je více méně všechno, co jsem k tomu včerejšku chtěl. Ten sentiment dnes ráno, když se podíváme na futures, vypadá stále relativně optimisticky. Amerika si teda, ty futures na Ameriku, ta lehce rostou, Evropa, ta dohání to, co nestihla včera večer, takže tam rostou ještě více, ty futures a Asie v Někde v plusu, někde v minusu, nikej momentálně nějakých 1,6 v plusu. Takže vypadá to, že i ta čtvrteční sánce by se mohla nést docela, v docela pozitivním duchu. Když se podíváme na to, jak nám reagovaly včera měny, tak tam ta reakce byla následující. Vidíte, že nám. Um, jo, to je taky taková reakce. Prostě víte, že i euro v podstatě na ten FED reagovalo růstem. Jo. <laughs> Já nevím, já už fakt ničem nerozumím, jo. Uh, jo jednoznačně jako je být ve s Fedu uh, možná i trošku více je třeba výhled pro sazby, než se čekalo a euro posílilo. Jo? Tak mi to přesně te, protože. Uh, za mě, jako to, co včera zazatilo na Fedu, uh, bylo pro dolar docela pozitivní. Jo, samozřejmě, no ne docela, určitě pozitivní. Otázkou je, co bude dělat ECB, jak ona bude utahovat, protože ty měnové pády jsou vždycky jedna, jsou dvě centrální banky a, a ten vývoj těch měn je to, ten střed těch měnových politik. Ale jako za mě, já tam nevidím nic negativního pro, to, pro, dolar, takže dolar každopádně oslabil. Na páru s Librou tak jsme se nějak jako drželi, taky nakonec trošku oslabil, ale, ale více mě jsme, drž, jsme se drželi. bez nějakých větších změn, tohle je Japonec, tady teda dola dokázal spevňovat na 114 a na těch dalších měnových párech e, Dolar na, karaněnu, na, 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 páru s kanadskou měnou slabší, e, na páru s australanem taky slabší a na páru s novozelanem nám taky ztrácel. E, kačka 22.30, tam nějaké větší změny nebyly. Zlato nám lehce stouplo na 1780, ale žádné drama se tady nekoná. Stříbro taky lehce stouplo. Když se podíváme dál, tak tohle je situace na ropě, která zdražila na 71,6 dolarů za barel. A tohle jsou potom ty indexy Bitcoin. Momentálně kolik, nějakých 48 tisíc a Ethereum nějakých 4000 dolarů. Takže tolik ještě k FX a když se podíváme ještě na kalendář, tak dnes nám pokračuje to zasedání centrálních bank. Ráno jsme tam měli ještě výsledky z australského trhu práce. Dnes bude zasedat a rozhodovat o sazbách švýcarská centrální banka. Máme tam Bank of England ještě, máme tam ECBčku, mám pocit, že se dnes rozhoduje o sazbách i v dalších zemích. V Norsku mám pocit, že se čeká zvýšení, v Turecku jak jinak než snížení, mám pocit, že o procentní bod dokonce. A ještě jsou tam nějaké další centrální banky, takže je tam to docela dost dnes v tomto ohledu. Plus nějaké makro, vidím tady PMI z Itálie. Z, z Německa, vůbec z Evropy, jako takové. Ta Bank of England může být docela zajímavá, protože, jestli se nepletu, tam to taky není úplně jednoznačné, že ty sazby zůstanou bez změny. Schválně, jo. No. No, je tady určitá šance, že by ty sazby mohly zvýšit, a aspoň na těch 25 bazických bodů. Samozřejmě otázkou je, kdo toho promluví ten, ten, růst počtu nakažených v zemi, který je teď docela jako rychlý, takže možná Bank of bude chtít vyčkávat, ty sazby ponechá bez změny, ale je tam určitá šance, že by to zvýšit mohli. ECBčka samozřejmě taky budeme zvědaví, jestli tam bude nějaký třeba signál, takže Nás čeká co zajímavá sánce, uvidíme, uvidíme, co ty centrální banky předvedou. Každopádně um, po tom včerejšku to vypadá, že ať se stane cokoliv, tak akcie stejně budou růst, takže uh, to je asi jedno. <laughs> no, uh, to je asi všechno k tomu včerejšku a dnešku a můžeme se možná podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod včerejším videem. Tak, Pepo, děkujeme za timestampy, jako vždy. Petr, co udělat nějaký další čínský speciál s Danem, kdybyste stihli ještě vánoční, bylo by to super. A je to v plánu, ještě se s Danem potřebu domluvit na nějakém termínu, budu muset napsat. E, každopádně v prosinci to asi nestihneme, to, to už je pozdě, nechci dělat. Ať, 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 ať má taky o Vánocích klid. A jsem nebyl v Česku, a se vracím až příští týden a potřeboval to trošku klidu. A myslím si, že, myslím si, že v lednu, začátkem ledna bychom něco dát mohli. A tam by to bylo asi o těch firmách už konkrétně potom. Tak Corsair robí i kvalitní hardware, pamětě, zdroje, skříně, chladiče, jsou to kvalitné i na pohled pěkné komponenty. Jo, OK. E, poprosila bych o zhlédnutě Mobruk, podle zákona o EU má Polsko snížit o 30% odkladání odpadu e, do země, no jasně, to jsme tady už měli, tak můžeme si aspoň teďka v praxi ukázat, jak úžasné jsou tady ty Pepovy e, sprečíty, protože když si tady otevřu ten sprečít teď a to bylo zpátky, dám Ctrl F a napíšu mobru, si si někam kliknout asi vedle, CTRL-F. Proč mi nefunguje c F teď najednou? Jo, Mobruk. tak ho mám tady. 8.12.39. 39. minuta a 20. vteřina v tomhle komentáři jsme řešili o tuhle společnost, takže se na to můžete podívat. Ahoj já uh, Sydney World minus 40%, na jar se to může vrátit easy money. Uh, Pozerajte to v Brumbergu, děkuju. Sydney World, říkáte, no, to jsou takové akcie. Um, plně. Tady tyhle ty kino čeká podle mého názoru těžké období. Jo. Jednak uh, covid pořád není vyřešen. Uh, druhák strašně dlouho na sebe vzali. Uh, Třeťák, uh, teď si všechny ty streamovací platformy chtějí, a teď ty velká studia Disney, uh, Warner Brothers, uh, chtějí dělat to své te theatrical, window, ho jako dost dramaticky zkrátil nějaký třeba 45 dnů, to znamená pouze 45 dnů to bude v kyně, pak už to bude platformně nastreamováno, nebo to bude už přímo prostě od prvního dne. Uh, dystopné, na, streamy, na, těch streamových platformách, což taky těm kinám podle mého názoru jako dost zásadně jako jejich business model, takže já nejsem jako velký fanda uh, těchto těch kinosálů. A teda myslím si, že čeká, čekají těžké, těžké že čeká těžké období. No. A tady je vlastně dluh 8 miliard. Jo. A kolik dělali před covidem? 200 milionů, 300 milionů. Já, já nevím, jak tohle to, to chtějí jako financovat. No, takže I'm not a fan. Já si myslím, že tady bude hodně jako defaultů do budoucna v tomhle tom segmentu. Tak. Zdravím, chápu, že neodpovídáte. No jo, to je ohledně nějakého broukera, tak to tady neřešíme. A uh. Hej, mi píše Jan Studinka. Zajímá mě zlato, vývoj ceny, ne takový ptákoviny, jako, je, jako kdo je nejbohatší v Americe. <laughs> On za to máte blbý, no. Budete muset tady nějakého jiného youtubera. Tak, tolik, eh, k, videí, eh, tolik eh, k dotazům a pojďme se podívat na. maže mi to dotazy? Ještě mám tady dva. Eh, Digital Turbine. Ahoj Jardo, zaujala mě společnost Digital Turbine, akcie APPS. Firma poskytuje různé služby v oblasti reklamy a monetizace pre-mobilné aplikace, jako i další služby v rámci mobilních služeb. Firma extrémně rychle roste a aktuálně je plus minus v plus-minus v míném zisku. Na aktuálních cenách ti nakupovali v minulosti výrazně i insidři. Pozřel by si se prosím na čísla Boomergu. V, v rámci jiných portálů analytici odhadují vysoký rast v stovkách percent. Věřím, že by tě mohla tato firma prvý, druhý pohled zaujmout. Budem velmi rád za každý tvůj kritický postřeh této společnosti. Věděl by si případně pozret aj zákazníků této společnosti. Myslím, že, tu, že by to mala být Meta, Amazon a další. A musím se na ně podívat. Digital Turbine říkáte. No ten růst je teda kvalitní. letos nějakých 240% zatím za poslední 12 čtvrtletí, ne, za poslední, 4 čtvrtletí. Příští rok se čeká nějaký 280, ale ten rok končí v březnu 2022. A přes příští nějakých už 32% pouze. Tady byl nějaký, by byla nějaká událost, která té společnosti jako zásadně pomohla jestli to má něco společného s covidem, nebo to je těžko říct, to, to nevím. Ale jako dost ten růst akcelerovala a čeká se, že z té základy vysoké poroste i nadále, ale pomalej, i když 30% tak je taky pořád super. Um, 5 miliard market cap, žádný velký dluh, nějaký zisk tam je, Ne, Neznám je, takže nedokážu úplně posoudit, co se tady stalo. A to jste bohužel napsal, to jste mohl napsat, co tady, co, proč tak jako brutálně vyrostly. Takže víc tomu bohužel říct nemůžu, jo. Já, já úplně nevím, o co tady jde. Samozřejmě, že pokud by rostly 30% ještě dlouhou dobu, do, do, do dalších let, tak ta valuace asi není úplně mimo vzhledem tomu, že už teď dělají nějaký 216 milionů dolarů. Ale to bohužel nedokážu posoudit. A co se týče těch zákazníků, tady já mám pocit nějaká supply chain analysis, ale nevím, jestli to tam ukáže ty. To je taková dobrá funkce na Bloombergu, která mi ukáže zákazníky, ale já nevím, jestli to je přímo. To se úplně nedá napasovat na tuto společnost, na, na, na služby to úplně nefunguje, to funguje třeba, kdybych tam dala, nevím, třeba Intel. No, tak vám to ukáže, ty dodavatele a tak dále, zákazníky největší, jo. Applied materials, ale je to největší, Dell, Lenovo, jo, tady, tady to Dell na tady ty služby, to úplně moc nefunguje. Jo, bohužel, neznám, nedokážu ne o tom nic moc víc, víc říct, tom. No. Každopádně díky za, díky za zajímavou firmu. Možná to potom mrknu, tak jako bych viděl, co se odsude. Tak a poslední od Petra. Dobrý den, Nerdo. Oblíbil jsem si vaše ranní komentáře. Líbí se mi váš kritický pohled na to, že jen tak něco se vám nezalíbí. No, to já jsem dobrý hater. Já dokážu kritizovat dobře. Doufám, že si časem dokážu vybudovat aspoň z části takový takový přehled. Chtěl bych se zeptat na názor na společnost Salesforce. Asi není nutno představovat. Jednička v CRM systémech, velké akvizice, tempo růstu tržeb až už dlouhodobě nějakých 25% ročně. Price earnings je vysoké, 140, nicméně je to dost oblivněné tím, že zisk v roce 2021 poklesl. Nicméně nedokážu vyčíst, proč, protože EBITDA roste stabilně, free cash flow také, pravděpodobně něco přehlížím. Pokud si Počítám Press Earnings ze zisku 2020, vychází to na cirka 62, což při takovém růstu tak špatné být nemusí. V podstatě se to růstem Press Earning dost blíží Amazonu. Navíc podle odhadu tempo růstu 2022-2023 by mělo být cirka 26 V roce 2020 udělali akvizici firmy Slack to řešení slaku se snaží integrovat do a, jejich systémů a vytvořit něco, čemu říkají Digital Headquarters, často srovnávané s Big Tech firmama, a nicméně Microsoft, Google takový silný růst nemají. Přijde vám firma i takto drahá. A, díky Petr. Tak já děkuji Petře za dotaz. Měli jsme tady už nějakou dobu zpátky úplně super diskuzi, ale to zpětně se schopný dohledat. Uh, lidí, co dělají třeba se, se, se Salesforcem, nebo uh, jak se ta německá uh, varianta. Ty mi to úplně vypadlo. Oh. SAP, je to SAP, že jo. Uh, a teda jako ti výrazně vyzdvihovali CRM, uh, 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 což zjevně je budoucnost, podle názoru mnohých, a s čímž bych asi i souhlasil, i když sám s tím nemám žádnou zkušenost, ale to tak jako vidím, tak s Jarem to docela válcuje. Přiznám se, co jsem trošku nepochopil, byla ta akvizice Slacku, i když mi to udělalo roz, protože já jsem slak měl v portfoliu, takže jsem ho potom prodával, potom co znám tu akvizici. Za mě ale, já nevím, mně se to zdálo, že to trošku jako přeplatili a jestli si úplně si, že ta value v tom bude, ale co já vím prostě, já, já to zase až tak moc nevidím jo. A přijde mi to, že to úplně s tím byznysem Salesforce jako nevím no, no přišlo mi to prostě strašně drahé tak sice, což pro mě byl takový trošku jako lehký red flag pro mě osobně jo, říkám třeba to prostě bude úspěšná věc a já jenom to nevidím jo. Um, takže to byla taková jedna věc, co mě na trošku vadila. A ta cena je druhá věc, no. A jako je to úplně nejlevnější, no. Když se podíváte na to CRM, -ko. jako bez diskuze si budou velmi silný mout, no. To, to si myslím, že je, je úplně jasné, jo. Ze kterého můžou žít ještě strašně dlouho. A tady je teda ten, vy jste říkal, že jim ten zisk hodně klesnul v roce 2021, ale tady byl hlavně jako brutální nárůst v roce 2000. Ne, ne počkat, klesnul. No já tady vidím jako docela velký nárůst, ale tady to je ten adjusted, jako jo, takže bacha na to, nevím, jestli třeba se nebavíme o tom gap. Um, tak se tak jako rychlostí si podíváme, jestli na hru nemáte na nějaký gap uh, výsledky. Netinkám. Jo, tady se čeká, jo, tak v roce 2021. Oni ty fiskální roky mají trošku posunuté, ale budíš tady je prostě 4, 4 miliardy a 2022 se čeká 1,6 miliardy. Jo, už to vidím tady. A tady budou ale nějaké pravděpodobně jednorázové položky. Já to tady teďka nejsem schopný takhle rychle jako vyčíst. Ale když se podívám na ten adjusted výsledky, tak tady se čeká pro ten příští rok 4,5 a 4,9. Takže tam musí být nějaké jednorázové ještě to. Dejte mi chvilku, já se tam podívám, co se tady děje. Takže tady jsou tržby vyšší, gross profit je vyšší, provozní Uh, výdaje jsou vyšší o nějaké dvě miliardy, hlavně díky SGNA. Uh, operating income je tady vyšší, za ty A jo, blbost, já jsem měl špatný kolonky, tak ještě jednou. Jo, tady vyšší, gross profit je vyšší, operating income je vyšší. No, já tady mám v vlastně ty v těch odhadech všechny čísla. Já to nejsem schopný takhle posoudit, co se tady. tak. Nevím, já bych se na to musel, musel podívat do toho trošku víc, do té firmy, to teďka úplně není čas. Každopádně v těch adjust, adjusted číslech tady ten růst vypadá docela dobře. Ten management zjevně očekává, že. že uh... Ten net tady u těch adjusted mám nějakých 4,5 miliardy na ten rok 2022 a 4,9 na 2023, takže abych tam neviděl uh, nějaký jako zásadní problém v tom fungování toho biznisu. Um, ale nevím přesně, co se tam děje, to nejsem schopný bohužel takhle rychle posoudit. Um, Každopádně market cap nějaký 256 miliard, pokud bychom brali ten adjusted uh, price earnings, tak se dostáváme u těch, uh, u těch roku 2022-2023 na nějakých 55-54 Um, což jako není úplně málo a vzhledem tomu růstu, který tady se očekává nějakých 24%, 20% pro tyto ty jednotlivé roky, no, tak jako to je podle mého názoru asi ten největší uh, problém, ale um, se jako no, rozumím tomu, že ty valuace u dělali, těch FEDem jsou vysoké a kolik oni třeba dávají na Capex moc velký nemají, ten je, ten je v pohodě, kvůli třeba dávají na R&D. Research jenom na R&D dávají nějaké 4 miliardy, což jde přímo do toho PNL, takže jo, tam stačí trošku omezit ten research and development do budoucna, až už ta firma bude trošičku, jako řekněme, jako, nechci říct za Zenitem, ale prostě už nebudou potřebovat tak jako brutálně růst a najednou máte, máte výrazný nárůst ještě do, do toho PNLK v té ziskovosti. Takže oni ty peníze dělají, oni, jakoby, oni, oni je generují, hodně jich utrácí, ale určitě i to cashflow tady vypadá docela pěkně, jo, nějakých prostě 6 miliard, 4, 5 miliard, 6 miliard. Takže jako rozumím, tomu, rozumím tomu, že je to tak drahé, pro mě je to moc drahé, um, ale v, jako, určitě kvalitní firma bez diskuze. No. Tam jako všechno šlape a i ten produkt zase je, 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 dobrý, takže no, jenom to, co, co, já osobně, co tam vidím za problém, je jenom ta cena. No. No, dluh je v pohodě, mají spoustu cashu na ruce, takže to bych taky neřešil. No. No, jenom prostě kupovat firmu, která má 256 miliard uh, za nějaký 55 násobek. Jo, ale jak jste, psal, tak ten Amazon se taky prodával strašnou dlouhou, strašně dlouhou dobu na tyhle ty vysoké násobky. No, tak, a, pokud porostou takhle rychle dlouhodobě, tak a, a, se může ukázat za pál, že ta cena byla nízká. No. Tak teď je teda a, a, k těm dotazům, takže děkuji za ně, samozřejmě pište dál. Uh, buď to na do YouTube nebo přímo do mažeme dotazy, gmail.com, pokud vám uh, YouTube maži dotazy. A poslouchejte nás na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.